Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak v Minecraftu zapnout Creative. Jak Creative zapnout si ukážeme jak na verzi Java, tak i na verzi Bedrock. Jako první teda začneme na verzi Java. Takže jako první věc na naší klávesnici stiskneme klávesu Escape. Tímto se nám zobrazí podmenu a zde vybereme položku OpenToolan. V detailu stránky OpenToolan změníme položku Alone Sheets Off na On a pokud toto máme, klikneme na tlačítko StartLAN World. Tímto nám byly povoleny příkazy v Minecraftu, takže nyní, když na naší klávesnici stiskneme klávesu T, zobrazí se nám řádek Pročet a do tohoto řádku napíšeme lomeno Game Mode, mezera, Creative. Pokud máme takto příkaz připravený, stiskneme klávesu Enter a tímto jsme byli v Minecraftu přepnuti do Creativeu. Takže nyní už můžeme začít lítat a bez problému používat jakékoliv bloky a předměty. Takže nyní si pojďme ukázat, jak se do Creativeu přepnout na verzi Bedrock. Takže opět na naší klávesnici stiskneme klávesu Escape, tímto se nám zobrazí podmenu a zde vybereme položku Nastavení. V detailu položky nastavení se v levém bočním menu ujistíme, že máme vybranou možnost hra a pokud ano, najdeme zde položku výchozí herní režim. Tuto položku tedy nyní rozklikneme, zobrazí se nám výběrové možnosti a zde vybereme položku tvořivá. Tímto je vše nastaveno a nyní, když klávesou Escape opět menu zavřeme, už můžeme vidět, že jsme ve hře byli přepnuti do Creativeu, že můžeme začít lítat, případně používat veškeré bloky a předměty. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.